Naložili jsme dárky pro mladé fotbalisty a fotbalistky, kteří se zaregistrovali na fotbalové asociaci jako noví členové a některé ty iniciační balíčky jsme odeslali poštou a vybrané členy fotbalové asociace obdarujeme společně s českými fotbalovými reprezentanty. Míříme za Davidem Limberským do Plzně, pojedeme za Vaškem Pilařem do Pardubic, za Filipem Novákem do Přerova a pak ještě s Pavlem Kadeřábkem v Praze, takže společně s nimi předáme iniciační balíčky v rámci projektu Můj první gol. Čauvec, jedeš na čas, jedeš na sled, je to dobrý. Kde to máš pro mě? Zadu. Která z vás je Eliška Borovičková? Má ode mě velkýho Ježíška. Tak pojď, tady ti přidávám dárek, to máš od fotbalové asociace a hezkýho Ježíška ti přeju. Tyjo, takhle jsem chtěl do třídy. Den, ahoj, děti, ahoj. Já jsem tady pro Adama Březinu. Nevadí, že ti dneska vyzvednu místo táty? Jo! Nevadí, já půjdem se do tělocvičny. Ahoj, já jsem Filip. Dobrý den, tak tady vám uvedu toho kluka jednoho. Dobrý den, David Limberský. Zdravím vás. Ahoj, Matěj. Čau. Který z vás je Matěj, ale vás to je. Jsi překvapený? Jseš? Máš radost? Ať se ti daří ve fotbale, jo? Ahoj, tak jdem. Ahoj. Už jde. Dobrý večer, já jsem Pavel Kadeřábek. Je tady Kristián? Ahoj Kristiáne. Já tady mám před tebou takový dárek. Tak prosím. Nemáš za co?